Nocovali jste někdy blízko rybníků či jezera a uprostřed temné a tajemné noci slyšeli podivné zvuky, jakési tleskání přicházející právě od vodní plochy. Možná jste dokonce viděli tajemného muže, posedávajícího na břehu, jak vás pozoruje, když spíte. Byl to zřejmě vodník, o kterém bude dnešní video. Vodník je vodní démon ze slovanského folkloru, obývající řeky, potoky, jezera i rybníky. Podobá se mu německý Nixe nebo skotská Kelpie. Vodník je znám západním i východním Slovanům, z jižních pouze Slovincům. U ostatních Jihoslovanů se víra v něj neobjevuje. V Dalmácii však byli známi morský ljudi, bytosti napůl rybí, napůl lidské. Partnerkou vodníka často bývá vodní pana či rusalka. Název pro vodního démona je ve většině slovanských jazyků jednoduše odvozen od vody. Příkladem je kromě českého vodníka třeba ruský vodjanoj nebo polský vodník. V Česku se také občas objevuje výraz vodní muž či vodní mužíček, podobné jako slovinské povodní mož nebo lužicko-srbské vodný muž. V češtině lze nalézt také označení odvozené z německého Wassermann, což znamená vodní muž. Jedná se o jména jako Hastermann, Wassermann, Wastermann. Na Moravě také Bestermann, ve Slezsku Hassermann a na Ještěcku Wassermann. Jeho použití je doloženo už ze 14. století. Z německého Nixe, tedy vodní démon, je odvozeno lužické Nix a Nikus. Z rozšířené víry v jeho kapající šos je odvozeno označení šosáč používané na Litovelsku, tedy v okolí Olomouce. Stopení jejich typické činnosti je odvozeno polské topielec a toplec. Představy o vodníkovi jsou u Slovanů v základě podobné. Mívá podobu malého mužíka, dospělého muže či starce. Často mívá zelené vlasy i vousy. U západoslovanů a Slovinců bývá pěkně oblečený, nejčastěji v zelené či červené. Takovou barvu mívá i kouzelný prut či metla, kterým ovládá vodu. Může se měnit v člověka, v tom případě jej však lze identifikovat podle vody kapající ze šosu. Mění se také v různá zvířata, například rybu, koně či žábu, ale také v neživé předměty. Obývá vodní hlubiny, obzvláště v blízkosti mlýnů, kde má svůj dům či křišťálový palác. Je aktivní především v noci, kdy na hladině tleská, hází sebou jako ryba nebo si na mlýnském kole rozčesává vlasy. Ve vodě je velmi mocný, zatímco na suchu zpravidla dost slabý. Vládne rybám, vodním zvířatům i vodnímu ptactvu. Vodník je buď samotář nebo má ženu a dcery. Jeho nevěstou je buď vodní pana nebo dívka, kterou utopil, či která byla prokleta svým otcem nebo matkou. Ta je většinou lidem více nakloněná než její muž. Když jeho žena rodí, vybírá si kmotry mezi lidmi, které za to odměňuje zlatem. Jeho dcery bývají velice krásné a svádějí lidské muže. Vztah k lidem je zpravidla negativní, ačkoliv v lidové a populární kultuře se později stal spíše komickou postavou. Někdy je jeho chování spíše šibalské, například strašení rybářů nebo protrhávání sítí, jindy vysloveně zlovolné. Často je obzvláště nebezpečný mlynářům. Západoslovanští vodníci přechovávají duše utopených v hrncích či hrníčcích. Obzvláště nebezpečný je lidem, kteří se koupou v poledne či o půlnoci. Naopak neškodný měl být v pátek, což byl den, který mu byl zasvěcen. Blahovolný vodník zase rybářům nahání ryby do sítí. Rozšířená je víra, že s oblibou navštěvuje trhy a jeho přítomnost věští výši úrody či cen zboží. V lidové kultuře se také objevují oběti, které měly zajistit vodníkovu přízeň či ochránit před jeho hněvem. Původ vodníků býval někdy odvozován od Faljaronů, utopeného vojska faraona z biblického Exodu, nebo od andělů svržených z nebes, kteří spadli do vody. Podle jiného původu se jedná o umrtce,
ze kterého byl zatopením vodou hřbitova, kde byl pohřben, smyta svěcená voda křtu. Než se vrhneme na popis vodníka v jednotlivých slovanských zemí, jak už to tak děláváme, nezapomeňte zvážit odběr tohoto kanálu, ať vám už taková videa nikdy neuniknou. Do komentářů napište, o kom by mělo být video příště, a když už jste tam, můžete dát i like. Díky. No a jak tato poměrně děsivá bytost tedy vypadá v různých slovanských zemích? Český vodník má podobu malého muže se zelenými vlasy, hezky oblečeného do zelené či červené, kterému ze šosu kape voda. Podle jiného podání je to ošklivý starý zelený muž se žabými rysy, jako široká ústa, blána mezi prsty nebo vypoulené oči. Jindy má pravé oko rudé, voda mu neustále kape z vlasů a jeho tělo je měkké jako bláto. Řeč má hůhněvou a takzvaně překroucenou. Láká k sobě především děti a mladé dívky, například tím, že na břehu rozvisí barevné stuhy a zrcátka, nebo se promění v dítě, které spadne do vody a svého zachránce utopí. Vodník později v lidové tradici a populární kultuře ztrácel svou zlovolnost a stal se podobně jako čert komickou pohádkovou postavou. Vodníka lze spoutat líkovým provazem, barevnými tkanicemi, klokočím posvěceným o květné neděli či houžví z 9 druhů dřev. Může ho také zneškodnit odvážný člověk, když mu odstřihne jeho mokrý šos, který omotá růžencem a zakope v posvěcené zemi nebo na rozcestí. Vodník přitom člověka pronásleduje, protože pokud svůj šos nezíská do příštího svítání, zahyne. Jako ochrana před ním fungují také byliny, jako je černobíl, tolita, turan, kapradí nebo 9 sil. V Polsku existuje specifická forma vodníka bagienik, obývající údajně okolí řeky Běbrzy. Obývá mělké močály a rybníky a je veliký asi 1 metr. Jeho nosní dírky jsou umístěny mezi očima či na jeho čele a střílí z nich zvláštní bláto způsobující popáleniny. Tato látka má však také léčivé účinky. Setkání s ním nebývá smrtelné. Lužicko-srbský vodný muž, Nix či Nikus, mívá podobu různou. V Horní Lužici je to dospělý muž s červeným kabátcem a čapkou, jeho žena má červené punčochy. V Dolní Lužici má podobu malého dítěte, také s oblibou nosící červenou. Vodníkem se také mohou stát utopení lidé. Ruský vodník se nazývá vodjanoj, vodovyk či vodjanik. Někdy je také titulován děduška. A má podobu holohlavého starce s odolným břichem, opuchlou tváří, vysokou čepicí ze sítiny a pásem z vodních trav. Pod vodou chová stáda dobytka, koní, ovcí a vepřů. A za svá stáda počítá i ryby, které láká do vod, kde přebývá. Jezdí na sumci, ale může si osedlat také koně, býka či krávu, které uštve k smrti. V zimě spí a na jaře při svém probouzení láme led. Rozšířené byly oběti vodníkovi, například medem pomazaný kůň s hřívou ozdobenou stuhami, černá svině, husa, první roj včel v měchu nebo máslo lité do vody. V Rusku existovala víra, že do základu mlýna má být zakopaná živá bytost, zvíře nebo dokonce i člověk, aby se mlynáři dařilo. Na Ukrajině se zakopávala do hráze koňská hlava, aby ji vodník neprotrhl. Vysloveně negativní formou vodníka je bolotjanik, obývající bažiny, a očeretjanik, sídlící v močálech a rákosí. Slovinský podvodní mož, vodení mož, gestrin či muk se objevuje v podobě hezkého mladíka či myslivce, muže s dlouhými kníry nebo velkého starce. Obléká si zelenou suknici a červenou čapku. Podle jiných podání je od pasu dolů rybou nebo zelený, má zelené vlasy a vousy. Je velmi chlupatý. Své oběti láká na zlatou rybu, která mu také svítí v hlubinách. V oblibě má především mladé dívky, které si bere za ženu. Pouští ji i na čas k rodičům, v tom případě ji však uváže na dlouhý řetěz. Na první pohled vodník může vypadat jako pohádková, možná i celkem legrační bytost, ale když se hlouběji zamyslíte nad tím, co dělá a jak je vlastně nebezpečný,
Rázem se z ní stává velmi děsivý tvor, obývající vodní plochy po celém Česku i Slovensku. Proto se už nedivím, že učitelky vždycky před prázdninami říkají, ať neskáčeme do vody, kterou neznáme. O Kikimoře, další velmi děsivé nestvůře ze slovanského folkloru, se dozvíte v tomhle videu. Děkuji všem členům kanálu, zvláště pak Janu Hejcmanovi a ať jsou bohové s vámi.